Vážené kolegyně, vážení kolegové, já jsem se přihlásil řádně do rozpravy a počkal jsem. Já bych chtěl připomenout, že jsme svolali na začátku kulatý stůl opozičních stran, a to právě s tím cílem, abychom vygenerovali nominanta opozice do funkce předsedy mandátového a imunitního výboru. To je právě ten bod, který nyní projednáváme. Z tohoto jednání se omluvila KSČM a SPD s uvedením důvodu, že na kulatého stolu opozičních stran chybí hnutí ANO. To byl ten důvod, proč se omluvili. Takže jsme se sešli v užším složení a splnili jsme to, co jsme řekli, a vygenerovali jsme společného kandidáta opozice na předsedu mandátového a imunitního výboru. Hnutí ANO veřejně přislíbilo, že podpoří do funkce předsedy mandátového a imunitního výboru zástupce opozice. Čemu ovšem došlo, je, že co nám tady bylo řečeno, přepustilo ten svůj výbor KSČM na základě dohody a na základě toho, že KSČM vydala prohlášení, že za určitých podmínek bude tolerující stranou. Ve výsledku tak funkci předsedy mandátového a imunitního výboru dostává KSČM, která ve volbách získala 7% hlasů a patří tedy mezi méně úspěšné opoziční strany, a nikoliv kandidát, kterého vygenerovali všechny ty ostatní opoziční strany, které zastupovaly 38% voličů, což je obrovská, v podstatě naprosto dominantní opoziční síla. Takže si tu situaci popišme, jak vypadá ve skutečnosti. Že se zde ANO dohodlo s trpaslíkem a připouští mu v rámci nějaké tolerance tuto pozici předsedy mandátového imunitního výboru, který následně bude samozřejmě vést jednání o vydání předsedy hnutí ANO a předsedy poslaneckého klubu ANO k trestnímu stíhání. Abych poprosil o klid v sále. Ano, já prosím všechny ty, kteří se spolu baví, prosím, rozpusťte ty diskuzní hloučky, po případě diskuzi přeneste do předsálí. Takže děkuji. My už jsme tady včera byli svědkem toho, že pan předseda Kováčik přednášel svoje návrhy a v podstatě to byly návrhy hnutí ANO, kde si tímto způsobem vybrali loutku, která přednášela jejich návrhy na počet členů a upravovala to podle těch výsledků. Následně paní profesorka Válková navrhla člena KSČM do pozice předsedy mandátového a imunitního výboru. Myslím si, na rozdíl od ní, že takovéto informace patří na veřejnost a že občané mají právo vědět, jakým způsobem se generuje vedení poslanecké sněmovny. Fakticky totiž dochází k tomu, co už tady bylo opakovaně řečeno, že zde vzniká vláda hnutí ANO s podporou KSČM a SPD. Já samozřejmě respektuji, a stejně tak všichni Piráti, respektujeme výsledek voleb, nicméně považujeme za nutné říct, že my nejsme součástí tohoto bloku, této koalice ANO, SPD a KSČM. Teď tedy nadejde to zásadní hlasování, kde uvidíme, které politické strany tvoří ten blok, které strany v té vládnoucí koalice si dosadí toho svého předsedu mandátového imunitního výboru. A chtěl bych zde deklarovat, že to není ten člověk, který má majoritní podporu v opozici, čili podporu mezi opozičními stranami, které volilo 38% lidí. Čili uvidí to teďkonc i občané v tomto zásadním hlasování, které naprosto obnažuje, jakým způsobem bude patrně fungovat vláda po další 4 roky. Děkuji za pozornost.